Žovčákova břitva. Fast foodové fuck-upy. Napsal Jakub Žovčák, čte Hugo Trkal. Málo kdo dokáže vytvořit tak kolosální průšvihy jako multimiliardové nadnárodní společnosti. A když se ještě k tomu jedná o fast foody, obrovské továrny na cholesterol, kde polovinu pozic zastávají mutující puberťáci a druhou polovinu mocichtiví biznismeni v oblecích, tak to je recept na průsery, které vstoupí do historie. Držte si klobouky. Moderní dějiny rychlého občerstvení jsou plné fuck-upů a dnes si ukážeme ty největší. Milionové žaloby, spackané soutěže, které ovládla newyorská mafie, nebo nepokoje v ulicích končící dokonce smrtí jejich účastníků. Nejprve ale zajdeme na šálek kávy. Mac popáleniny. Začneme tím, že si vyvrátíme jeden z největších fast foodových hoaxů a převyprávíme si příběh jednoho z nejznámějších soudních sporů vůbec. Všichni jste ten příběh slyšeli. V roce 1992 se nějaká Američanka opařila v autě kafem z McDonaldu a vysoudila za to $3 miliony. V tomhle příběhu si každý kritik najde to svoje. Stupidní Američany, podivný americký právní systém, kde jde s dobrým právníkem zažalovat kohokoliv za cokoliv a samozřejmě neschopnost žen řídit motorové vozidlo. Jenže, jak to tak bývá, bylo to celé docela jinak. Píše se 27. únor 1992 a 79letá Stella Lajbeková a její vnuk si v McDonald's v Albuquerque kupují kávu okénkem do auta. Vnuk paní Lajbekové zastavuje automobil na parkovišti, aby si jeho babička mohla do kávy přidat cukr a mléko. Ta si na sedadle spolujezdce dává kelímek mezi nohy, v tu chvíli jí ujíždí ruka a vařící káva se vylévá do jejího klína. Vnuk ihned veze babičku na pohotovost, kde jí lékaři diagnostikují děsivé popáleniny 3. stupně na 6% těla v oblasti genitálií a hýždí a další popáleniny na 10% těla, způsobené kávou o teplotě přes 80 stupňů Celsia. Pokud na to máte žaludek, rozklikněte si ilustrační fotky. Stella Lajbeková podstupuje během 8 dnů v nemocnici transplantaci kůže pomocí kožních štěpů, schazuje asi 1/5 své váhy a kvůli jizvám a zdravotním komplikacím se zotavuje další 2 roky. Je sice pravdou, že po incidentu požaduje od společnosti McDonald's peníze, ale pouze na úhradu zdravotních výdajů, které se za oněch 8 dnů vyšplhaly na $11 000, což při započtení inflace dělá dnes asi $500 000 korun. A jelikož jí fast foodový řetězec chce odbít $800, začíná soudní proces, který obletí svět a stane se od té doby jednou z nejznámějších urban legends. Paní Lajbeková měla velké štěstí na právníka. Reed Morgan totiž již v minulosti zastupoval ženu z texaského Houstonu, která si kávou z McDonaldu také způsobila popáleniny 3. stupně. A ani tohle nebyl zdaleka ojedinělý incident. Celkově během období 10 let registroval McDonald's přes 700 stížností na popáleniny způsobené horkou kávou a společnost vyplatila těmto lidem přes $500 000 na náhradách škod. Ale to není ten hlavní důvod, proč McDonald's spor nakonec prohrál. Hlavní fuck-up fast foodového řetězce spočíval ve výkonu, který předvedli jeho předvolaní zaměstnanci u soudu. Na porotce totiž ještě víc než popáleniny 3. stupně v rozkroku zapůsobil absolutní nezájem McDonald's o bezpečnost zákazníků. Chris Appleton, manažer kvality v McDonald's, u soudu řekl, že řetězec ví, že teplota kávy je nebezpečná a i přes zranění Stelly Lajbekové by tuto teplotu neupravil, jelikož dle jeho slov jsou v restauracích i jiná, vážnější nebezpečí. Zástupci společnosti rovněž prohlašovali, že si Lajbeková měla polité tepláky ihned sundat, aby jí nevznikly popáleniny a pokud by 79letá žena nebyla tak stará a měla mladou kůži, byly by škody na jejím těle menší. Extrémní teplotu nápoje 82 až 88 stupňů Celsia obhajovali tím, že jde o standardní teplotu v odvětví rychlého občerstvení. Zákazníci takto horkou kávu vyžadují a popáleniny jsou navíc velmi vzácné, jelikož vznikají pouze u jedné kávy z 24 milionů. Jen pro porovnání, ve vašem domácím kávovaru si děláte kafe s teplotou něco málo přes 60 stupňů. Porota jednomyslně rozhodla ve prospěch Stelly Lajbekové a nařídila společnosti McDonald's úhradu částky $200 000, která byla posléze snížená na $160 000, jelikož soud přisoudil 20% viny poškozené. Soudce však rozhodl o exemplárním peněžním trestu ve výši dalších $2,7 milionu, což by mělo zhruba odpovídat příjmům McDonald's ze 2 dnů prodeje kávy.
Zde se tedy vzali ony mýtické 3 miliony dolarů. Jenže to zdaleka neznamenalo šťastný konec pro Stellu Liebekovou. Ze 3 milionů si nakonec reálně odnesla něco kolem 600 000 dolarů, které padly hlavně na následnou zdravotní péči až do její smrti v roce 2004. Podle její dcery si popáleniny a soudy vybrali na kvalitě života její matky velkou daň, avšak McDonaldu se podařilo něco neuvěřitelného. Získat veřejné mínění na svou stranu, a to ve sporu nadnárodní korporace s 80letou ženou s popáleninami. Jak totiž popisují New York Times, jednalo se o zprávu s nejvíc bombastickým titulkem, který podporoval vžitou představu o americkém právním systému a vyčúraných Američanech. Takže až vám bude někdo žoviálně vyprávět historku o ženský, co se soudila s mekáčem kvůli horkému kafi, zeptejte se ho, jestli by si za 3 miliony dolarů vylil 85stupňovou tekutinu do rozkroku. Distanc bez 4000. Fuck up s příliš horkou kávou, tedy Ronald McDonald, ustál bez ztráty kytičky, ale to, co se mu stalo o několik let později, bylo jiné kafe. Vše začalo v roce 1987, kdy společnost McDonald's přišla s veleúspěšnou marketingovou akcí. Spojila tehdy síly s hračkářským gigantem Hasbro a představila zákazníkům soutěž McDonald's Monopoly. Při nákupu určitých položek z menu zákazník dostal soutěžní nálepku v podobě jednoho políčka z deskové hry Monopoly. A McDonald's se s tím nemazal. Mezi výhry patřily mimo standardního cheeseburgeru nebo středních hranolek zdarma třeba sluchátka, herní konzole, automobil, dovolená na výletní lodi nebo $1 milion v hotovosti. Hra je marketingově natolik úspěšná, že v mnoha zemích probíhá dodnes. A v čem tedy spočívá onen obří fast foodový fuck up? V roce 2001 americká FBI odhalila rozsáhlou konspiraci zahrnující 53 lidí, včetně několika prominentních členů newyorské mafie, kteří ze hry vyluxovali výhry v celkové hodnotě neuvěřitelných 24 milionů dolarů, tedy s inflací skoro 1 miliardu korun. Strůjcem všeho byl Jerome P. Jacobson, bývalý policista a zaměstnanec externí společnosti Simon Marketing, které společnost McDonald's svěřila pořádání této soutěže. Jen pro představu, o jak velké soutěži se bavíme. Podle serveru Daily Beast jeli speciální tiskárny 3 měsíce bez přestání 24 hodin denně, aby vytiskli neuvěřitelnou 500 milionů nálepek. Zmíněný Jerry Jacobson měl na starosti ony extrémně cenné výherní nálepky, které osobně převážel v zapečetěném balíku z tiskáren přímo do továren McDonald's. Neustále za zadkem měl nezávislého auditora, který hlídal, aby neudělal přesně to, co Jerry Jacobson později udělal. V roce 1995 se totiž stala chyba. Hongkongská továrna, která vyráběla ony bezpečnostní pečetě na ochranu výherních nálepek, poslala do Ameriky další balík pečetí, ale místo do firmy Simon Marketing tyto pečetě poslala přímo Jerrymu Jacobsonovi. A jak je známo, příležitost dělá zloděje. S auditorem za zády se Jacobson uchyluje na toaletu letiště v Atlantě, otevírá pečeť a prohazuje výherní nálepky za bezcenné. A tak Jerry Jacobson rozjíždí po dalších 6 let své vlastní monopoly. Prodává výherní nálepky za zlomek výherní částky nejprve své rodině a přátelům a následně spolupracuje i s klanem newyorských mafiánů s rodinou Colombových. Jeden z jejich členů, Jerry Colombo, se dokonce pod svým vlastním jménem objevil v reklamě McDonald's, když vyhrál Dodge Viper. Celé to začalo smrdět, když Jerry Jacobson začal všem rozdávat nálepky horem dolem a když se všechny největší výhry začaly podivně soustředovat na jednom místě. 3 výherci žili do 2 mil od Jacobsonova bydliště v Georgii, tchán zmíněného Jerryho Colomba vyhrál $1 milion a jiná rodina vyhrála podivnou náhodou $1 milion dokonce 3krát po sobě. Bavíme se o nálepce, kterou normální smrtelník nalezl ve svém Big Macu s šancí 1:250 milionům. V roce 2001 byl Jerome P. Jacobson odsouzen za krádež celkem 60 výherních nálepek na 37 měsíců vězení a byl mu zabaven veškerý majetek. Nepomohlo mu ani to, že na začátku své zločinecké dráhy poslal anonymně 1 milionovou nálepku do dětské nemocnice St. Jude Children's Hospital. I tuto nálepku společnost McDonald's nakonec velkoryse proplatila a jako gesto omluvy uspořádala další speciální kolo soutěže s cenami v hodnotě $10 milionů. Gratulujeme. Právě jste doposlouchali ochutnávku tohoto článku zdarma. Pokud vás zajímá zbytek článku a chcete si přečíst nebo poslechnout další super texty, tak utíkejte na herohero.co/žovčák. Odkaz najdete v popisku. Děkujeme.